Pojďme si metody procvičit. Co máme za úkol? Máme za úkol vytvořit class house, který bude mít vlastnost street, number, floor, state, takže 4. Takže state bude nějaký stav, který bude nový nebo starý, takže new nebo old, nebo můžeme psát respektive nový, starý, prostě česky. Vytvořte se všemi vlastnostmi konstruktor. OK. Do klasy přidejte metodu describe, která bude vypisovat například takovýto text. Jedná se o nový dům, nachází se v ulici Mutra A26, má 4 podlaží. Části street, number, floors a state budou doplněny pomocí this a budou u výpisu každého objektu, u každého domu jiné. Podle klasy vytvoříte 3 objekty, u kterých zavoláte tuto metodu describe a vypíše se nám do konce, takže si ověříme, že to opravdu funguje. Dobrá, takže pojďme na to. Pojďme zase si to stopněte a udělejte si podle svého, podle libosti a já se teď pustím do řešení. Takže jdeme na to. Vždycky je dobrý si to jako trošku jako rozložit, že jo, takže si takhle jako řekneme, hele, vytvoř class house. OK, tak si vytvoříme class house, to bychom mohli zvládnout. No a teď, když půjdeme dál, třeba budu mít vlastnosti street, number, floor, state. Takže street, takže ulice, to asi bude, můžeme předpokládat string. Potom máme, co to máme, číslo, tak to bude číslo, jo, každý house má svoje číslo, floors, tak to bude number, a potom bude state, a to bude string, bude to bude nový starý. OK, takže to bychom asi měli, number, state, OK, vytvořte se všemi vlastnostmi konstruktor, takže pojďme na to, to vlastně pořád procvičujeme to, co už jsme dělali, takže konstruktor. Tak a já dám vždycky první 3 písmena. Sotr bude string, to bude ta street. Num bude number. Flow bude number. Sta dám bude string. No a teď no, to musíme zase jenom naplnit, tak jak jsme zvyklí. Já to já trošku roztáhnu. Tak. No a jedem. This street, tak tam půjde to str. This number, tam půjde to num. Do this floors půjde floor. A do this state půjde sta. OK? Takže to bychom měli. Takže to vlastně můžeme říct, že je tato první část. Tak, do klasy přidejte metodu describe, která bude vypisovat například takovýto text. Takže pojďme metodu describe. Describe, tak, můžete tady udělat mezeru, jestli chcete, záleží, někdo píše, někdo ne. No a teď, cože to má dělat? Má to konzolovat, tak pojďme si to rovnou vykonzolovat. No a teď je otázka, co to má si konzolovat. Takže tady jedná se o nový dům. Takže pojďme na to. Takže dáme, jedná se o, a teď bude nový nebo starý, takže this state to je, že jo, to bude ten stav, jak jsme říkali, buď nový nebo starý, takže this state. Tak, dům, takže tady bude třeba, jedná se o starý dům, jedná se o nový dům. Tak, nachází se v ulici, a ty potřebujeme ulici, to znamená this street. Zapomeňte na ty mezery, ať se to taky pěkně čte, ať to nelepí na sebe. V ulici, a teď když tam máme street, tak se tam doplní prostě název ulice. Teď dáme mezeru a hned za ulicí většinou chcete, aby to byla třeba malá 26. Takže teď hned za to dáme this number. Tečka. A má kolik podlaží? Takže this floors. Podlaží. Tady asi budeme se, tady. Tak, myslím si, že takhle by to mohlo být. This state, this street, this number, this floors. No, je to přibližně nějaký takovýhle text, ne? Asi by to mohlo vypsat. Takže pojďme se podívat. Takže podle klasy tvoříme 3 objekty, u kterých zavoláme tuhle tu metodu a uvidíme, jestli to vypisuje to, co jsme přesně chtěli. Takže jdeme na to, já si tady vytvořím const, dáme si house 1, new house,
A teď on tam bude, já nevím, já třeba modrá bude street 26, 4 a ten stav bude nový. Const house 2, zase podle klasy house, zase ulice bude jaká třeba červená. No, tak 5, podlaží 2 a stav bude taky nový. Const house 3, new house, a to bude zelená 32, podlaží 1 a stav bude starý. No a teď bychom měli být schopni na každém tom objektu z house 1 zavolat tu metodu describe. Jedná se o nový dům, nachází se v ulici Modra 26, má 4 podlaží. Super, takže jestli nám to funguje, což by mělo, tak to můžeme zavolat i na house 2 a na house 3. Jedná se o nový dům, nachází se v ulici Červená 5, má 2 podlaží. Jedná se o starý dům, nachází se v ulici Zelená 32, má 1 podlaží. Super, tak jo, takže nám to funguje, krása, myslím, že jsme splnili všechno, co jsme měli. Takže tohleto je náš výsledek. Takže zkuste, můžete po případě porovnat, jestli jste tvořili sami a pak jste se dívali tady na to řešení, a uvidíme se zase u následujícího videa.